je uvolňujeme trať, kolona nám vyráží na záverečnou jízdu. Můžete pozorovat, tam vidíte souboj. Letadlo se pokusí v letu trefit ty balonky, tam se to povede. Ale diváci se můžou dívat, řidiči z Osnice se dívají na trať. Tam bude letecký souboj z balonky za chvíli. Letadlo se pokusí trefit křídlem ty balonky. Opatrně. Dívejte, je to průlet ochrany, když pokusí se nabrat balonky. Ne, tak teď se to nepovedlo, to bylo asi 50 metrů. Musíme druhém to ještě, jo? Kdo si nevšiml, nebo přišel právě z Tonky, či z Kuchotu, byl doplněn vyšší rok, Thank you.